Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 103 se věnuje slovním úlohám o směsích. Tyto úlohy se zabývají celky, které jsou složeny z částí několika různých druhů. Řešená úloha číslo 1. 1 kg zboží první jakosti stojí 16 korun a 1 kg zboží druhé jakosti stojí 12 korun. Kolik bude stát 1 kg směsi, která vznikne smícháním 4 kg zboží první jakosti a 6 kg zboží druhé jakosti? Danou úlohu budeme řešit pomocí rovnice o jedné neznámé. Protože máme určit, kolik bude stát 1 kg směsi, zvolíme si jako neznámou x cenu za 1 kg směsi x korun. Pro lepší přehlednost můžeme podmínky této úlohy zapsat do náčrtku. Tedy směs vznikne smícháním zboží první jakosti a smícháním zboží druhé jakosti. Do rámečku zapíšeme cenu 1 kg zboží. Vidíme, že 1 kg zboží první jakosti stojí 16 korun, proto ho můžeme zapsat zde. 1 kg zboží druhé jakosti stojí 12 korun, to zapíšeme zde. Máme zjistit, kolik bude stát 1 kg směsi, proto si do rámečku ke směsi zapíšeme neznámou x. Dále si ještě zapíšeme množství. Vidíme, že směs vznikne smícháním 4 kg zboží první jakosti a 6 kg zboží druhé jakosti. A to můžeme zapsat zde 4 kg a 6 kg. Smícháním tohoto množství pak dostaneme výsledné množství a to je 10 kg směsi. A to zapíšeme zde. Z našeho zápisu úlohy pak můžeme sestavit rovnici. Na levé straně bude součet cen za jednotlivé zboží, tedy za zboží první jakosti zaplatíme 4x 16, za zboží druhé jakosti pak zaplatíme 6x 12 a za výslednou směs pak zaplatíme 10x x. Tedy dostaneme rovnici 4x 16 plus 6x 12 rovná se 10x. Danou rovnici vyřešíme a dostaneme 64 plus 72 rovná se 10x, tedy 10x rovná se 136. Z této rovnice vyplývá cena 10 kg směsi. My máme ale vypočítat cenu za 1 kg směsi, proto celou rovnici vydělíme 10 a dostaneme řešení ve tvaru x rovná se 13,60. Tedy cena za 1 kg směsi je 13,60. Závěrem pak napíšeme odpověď. 1 kg směsi bude stát 13,60 haléřů. Řešená úloha číslo 2. Děti si koupily dva druhy bombónů. 100 gramů jednoho druhu stálo 6 korun, 50 gramů druhého druhu 4 koruny. Kolik bylo kterého druhu? Zaplatili-li za 600 gramů směsi 40 korun? Máme zjistit, kolik bylo kterého druhu bonbonu, abychom dostali 600 gramů směsi. Proto si jako neznámou x zvolíme množství jednoho druhu bonbonu.
Abychom mohli sestavit rovnici, vyjádříme si nejprve ceny bonbonů za stejné množství, například za 100 gramů. Můžeme si tedy zapsat, cena prvního druhu je 6 korun za 100 gramů. Ze zadání vyplývá, že cena druhého druhu jsou 4 koruny za 50 gramů. A tedy za 100 gramů bude cena druhého druhu 8 korun. A celkem pak zaplatili za směs 40 korun, ale za 600 gramů směsi. Vidíme, že ceny jsou uvedeny pro 100 gramů. Pro zjednodušení si můžeme jako neznámou x označit 100-gramové množství jednoho druhu bonbonu. Tedy můžeme si napsat, že 100-gramové množství jednoho druhu bonbonu je x jednotek, kde jednotka odpovídá 100 gramů. Protože celá směs váží 600 gramů, neboli 6 jednotek, tak 100-gramové množství druhého druhu pak můžeme vyjádřit pomocí výrazu 6 minus x jednotek. A tyto podmínky plus ceny jednotlivých druhů zboží pak můžeme zapsat do našeho náčrtu. Tedy první druh plus druhý druh získáme směs prvního druhu, máme x jednotek, druhého druhu pak 6 minus x jednotek. Cena prvního druhu za jednotku neboli za 100 gramů je 6 korun. Cena druhého druhu za jednotku neboli 100 gramů je 8 korun. Celková směs, které odpovídá 6 jednotek, pak stojí 40 korun. Nyní můžeme sestavit rovnici. Na levé straně budou ceny, které zaplatíme za jednotlivé druhy. Tedy za první druh zaplatíme 6 krát x, neboli 6x, za druhý druh zaplatíme 8 krát 6 minus x, a za celkovou směs pak zaplatíme 40 korun. Danou rovnici vyřešíme. Nejprve se zbavíme závorky a dostaneme 6x plus 48 minus 8x rovná se 40. Sečtením výrazu na levé straně a převedením výrazu z levé strany na pravou pak rovnici ve tvaru minus 2x rovná se minus 8. Vydělením celé rovnice číslem minus 2 pak řešení ve tvaru x rovná se 4 jednotky. Vidíme, že jsme vypočítali 100-gramové množství prvního druhu, tedy 4 jednotky. Protože však jednotka odpovídá 100 gramům, můžeme si množství prvního druhu přepočítat a vyjádřit jako 400 gramů. A množství druhého druhu pak 200 gramů. Závěrem napíšeme odpověď. Děti koupily 100 gramů bonbonu prvního druhu a 200 gramů bonbonu druhého druhu. Následuje úloha na procvičení. K vyplacení částky 960 korun použila bankovní 17 bankovek. 400 koruny, několik 50 korun a několik 20 korun. Jakými bankovkami částku vyplatila? Následuje řešení této úlohy. Jako neznámou x si můžeme označit množství jednoho druhu bankovek. Protože známe počet 100 korun a neznáme počet 50 korun a 20 korun, můžeme si jako neznámou x označit
počet 50 korun. Tedy počet 100 korun 4 kusy, počet 50 korun x kusů. Ze zadání úlohy vyplývá, že celkový počet bankovek je 17. Proto si počet 20 korun můžeme vyjádřit výrazem 13 minus x kusů. A to proto, že 17 minus 4 je 13, počet 50 korun máme označený neznámou x, tedy zbývající počet bankovek 13 minus x je počet 20 korun. Dále si do našeho náčrtku vypíšeme tyto podmínky a také ceny bankovek. To znamená, že počet 100 korun 4 kusy v hodnotě 100 korun, počet 50 korun x kusů v hodnotě 50 korun a počet 20 korun 13 minus x kusů po 20 korunách. Celkový počet pak dá 17 kusů v celkové hodnotě 960 korun. Můžeme sestavit rovnici, tedy 400 plus 50x plus 20 krát 13 minus x rovná se celková částka, kterou pokladní použila, a to je 960 korun. Nyní danou rovnici vyřešíme. Zbavíme se závorky, tedy 400 plus 50x plus 260 minus 20x rovná se 960. Sečteme výrazy na levé straně, tedy 30x. Sečteme číselné hodnoty na levé straně a převedeme na pravou stranu, dostaneme číslo 30. Vydělením této rovnice 30 pak řešení ve tvaru x rovná se 10. Tedy zjistili jsme, kolik 50 korun použila pokladní. A dopočítáním pak také zjistíme, kolik 20 korun. Tedy počet 50 korun 10 kusů, 13 minus 10, počet 20 korun 3 kusy. Můžeme zapsat odpověď. Pokladní vyplatila 4 100 koruny, 10 50 korun a 3 20 koruny.